já tohle představení jsem hrála teprve pětkrát nebo šestkrát, protože jsem jenom alternace za Markétu Vacovskou. Markéta je v téhle chvíli těhotná, takže má chvíli přestávku, proto jsme to přeskoušeli s Veronikou. Pro mě to byla jedna z nejharmoničtějších spoluprací, co jsem v životě zažila, protože vlastně každá jsme měli ten svůj obor, v kterém, který nějak jako dobře známe. Představení nějakým způsobem inspirovaný životem Muhammada Alí a jednak jakoby pohybově boxem a částečně i tou chorobou, kterou trpěl, což je Parkinsonova nemoc, ale pro mě osobně úplně nejvíc je o takovém tom každodenním celoživotním velikém boji a o tom, že člověk jakoby se snaží nějak to nevzdat a občas je to hrozně těžký. Já jsem si úplně nebyla jistá, jestli na to mám jakoby nějaké schopnosti, ale vlastně to pro mě byla výzva, protože jsem scénickou hudbu vlastně nikdy nedělala. A to mě vlastně na tom bavilo a pro mě to byla velká zkušenost vlastně přijít na to, jak vůbec celý tohle šílenství, který se tam vytvářela hlasem a tam, jak to vlastně realizovat, co k tomu potřebuju technicky a tak, takže jsem se na tom docela dost naučila vlastně. Dřív s nějakou živou hudbou, tak to nikdy takhle úplně intimní nebylo, jednak protože tady jsem opravdu sama, Lenka je jedna, že ta naše interakce je daleko rychlejší, to celý nějaký bližší. Myslím si, že jsou to nejčistší emoce, které člověk jako může v tu chvíli danou jakoby produkovat. Takové žánry, které my vyznáváme a děláme, ať už je to taneční divadlo, vůbec contemporary dance, nebo jako i fyzické divadlo, nebo i nový cirkus, tak jsou tady déle. Jsou déle na té scéně, mají svoje festivaly, mají svoje venue, mají vlastně už několik generací, které na nich vyrostly. Takže vlastně na nás přišlo 800 lidí za ty 4 dny. Což by se v Čechách s naší skupinou jako nemohlo stát.